Tak čau, byl jsi na burze? Já tohle už nepiju, můžeš dělat houby. No a jak bylo na burze? Já jsem se díval na počasí a takhle má být až do večera. Zataží do 20. Má brznout. Jo, na jižním polu. Jo. Jedete. To nevíme ještě. Kdybych měl motorku, je bych mám, ale aby na tomhle nadáda, on se zapil. Hele, tankuju a říkám, mám tam dost, ten... Smrdím jak bolavá noha od benzínu. Já povídám, to snad není pravda. Co mě pod... Kau. No tak, takhle teďko 15, ne? Vystačilo. Klidovku, no, dvojky silnice. No. A trojka po hostinci. Akorát, no, to taky bude. A čtyřka. Dvojka a čtyřka. To je východ na západ. Tak, no, to je skoliče, no. Obráceně by to bylo horší. Západní. Dobrá, co vlastně máš, dráco. Obráceně bych takhle. Takhle, já to čtu obráceně, no. Zhruba tak asi 575. Jo, dobrý, jo. Čau. A jsem to Larek, ne? Přišli jsme ve velké zážitky poslední. Byl jste v pasovalávkách, říkal, jaká tam byla čina. A to je Harleja. Nějaký novej tady. Čau. Ten volant, hele, já si tady bez volantů. Já vím, ale bej, tak to bude. Každý rok, no. Tak to nevím, no. No, tak ještě zvěříš, ono je to. Stejně bych si byl na to vzal žlutou větrovku. No, půjdem si sednout chvíli. Nebo to bude tady. Chvíli to z práce, jo. 15. číslo. Jo, já myslím, kluka její. To je jeho holka asi. Thank you.
vzadu. No, to se ke všem nechce, každý to přirovná jako týrák. To má větší kupu než Peugeot. Tam tak ty opravdu. No, vlastně byla úplně ta holá, že jo, to byla litrová, ale. No, oni Nazdár. Čau. Převoz krve. BRH plus. Game over. Tohle je starší syn. Aha. Na jaře, nebo ne na jaře vlastně. V loni jsme jeli s mladším synem. Já říkám, ty on jede s nějakou babou. Říkám, a má kabelku. Mu vysela ta kapsa takhle. Jo, to z dálky vypadá kabelka, vole. Jo, točku. To ani by neměl původně. Co to? Náhoda. Budeme ještě úplně být. Není to ono. To víš, Brazilci mají jiný než lidi, no, vešmě. A myslíš, že to dováželi tam vlastně? Z kde jaký občanský, ale? Já jsem to věděl ze Španělska, že no. Měli tady brambory. Voda odpore mě. Tak pojďte se trošku vyprsknout, ať se tam vejdem. Děláš mi fotku? No, já ti na fotě pošlu všechno, no. Jo? No, lepší než ty máš foťák. Máš to 16, kudy víc, jo? To víc, zásadně. Sedmička, to je nejlepší fotomobil. Co? Tak v zemi, ať jsou vidět ty zadní. No. Zemi! Taky k zemi, jo? Já taky jdu za vaši. No, tam jdu dozadu, jo. Mali právě do prvního dál. Od čtvrt na dvě čekáme, tak to ve frontě tady ještě jedeš, jo? Skloviš za mámu, hrabe. Budu tam hrát? Bude jezdit kolem mě. Já jsem obráceně. Jo, kde? Jak to víčko, jo? Jak to? Náhodou, jo. Co tam? Hle. Mateludo. Jak to je? No, mi to pošle. Tak, jo. Pojď, až. Víc fotografuješ. Každý. Ale pak nejde. Jste studovali třetí plán. No. Poslechni to, všechny ti pošlu. Já to neslechně přijde. Takže balík, jako vždycky. Jako dřívce u hospody, no. Ale tam jsou samé jako jim obloukem 40 km. Tam prý hospodka jaká hrozná baba. Pojedeme v klidu, žádný stres, vepředu pojedu tak 80, jo. Když je dopředu 80, tak záhlu jedete 100. Ale to musí těžit.
Tak, když se pojedeme kousek hlavní silnice, teda ten kousek k tomu Řípce, tam bacha na odbočení doleva, do toho Řípce, tam radši prostě blikru zvolníme, já zvolním o hodně dřív, jo, před tou odbočkou, a víte, jak to tam vypadá, tam lítají občas. No. A potom oblouček zase zpátky, sejdeme se zase tady, no, kdyby náhodou si někdo potratil někde, jo, tak... Díky nám. No, já to vždycky normálně rozsvítím v garáži, jestli tam je dost proudu, když se mi zdá, že je dost, tak to vytlačím do jedno a ono nám. We'll be right back.
one. Wild one. Wild one. Wild one. Wild one. School, like I'm real, real cool. Gotta dance like a fool.
Bohuž je vyfouj. Trap!
Ale je tam malá. Tady je poldo, vyfrtám spolu. Ty toho, mamo. No takhle. Držka. Jíž, držko. 2 minuty práce. Za Svobodné, to je 40 let, tady byl jednou foldou na pouzi. Přetížený jako prase, no a potom já jako nemůžu moc... To přetížený? Jako prase, já mám přes metrák s těma hadrama, on má 90 normálně, takže hadrama má 95. Stojíme jak Rusové na chleb. Čekáme, koho bychom práskli zrovna. Já můžu použít nákladu. Už tuhle byla nějaká vyhláška, že doma srát nesmí, že musíš na vyřešení zákony. Podle Evropské unie. Z Rumunska to přišlo, ten návrh. Pak, že oni mají jenom jeden a to na dvoře.
got my first real six string. Bought it at the five and dime. Played it till my fingers bled. Was the summer of 69. Me and some guys from school had a band and we tried real hard. Jimmy quit, Jody got married. Should've known we'd never get far. Oh, when I look back now, the summer seemed to last forever. And if I had the choice, yeah.
No. Vlevo, vpravo. Ne, pod sebe, co on odbočuje k baráku, tak tam je měl. To je bomba. Ale co stojí ten škopík? Co to stojí? Patnáct. On říkal, ne, svobodný. Já říkám, no ale já taky nejsem svobodný, že jo. To už zase. To už bylo dávno. Jako Hitler. Takže mu najdou svobodný asi dva, ne? Hej, tak tam jo. Marko, chcete? Zase někdy, čau. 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 Máte dobrý zvuk? No mám, no. No, čau. Kolik nás bude? Přiměřeně. Podle nekuřáků. Pojďte se spíš do kouřů. I'm not afraid to die.
ten foťák. Čekali, nikoho ulovit. Čau. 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 Čau.